Zdar, toto je návod, jak synchronizovat zařízení bez MIDI přes SYNC s DAVčkem, v tomto případě s Abletonem. Takže mám normální dvoukanálovou zvukovku, levý kanál jde do mixu, zvuk, pravý kanál jde, je naroutovaný tady doprava, pravý kanál ven, jde sem do INU. Nahrál jsem si tady krásně puls dlouho, akorát, že to není úplně přesný, takže nejpřesnější je zkrátit to na ten jeden a odsadit ten začátek trošku, protože když jsem to dal sem, tak mi to chytalo až vždycky ten druhý, takže to bylo zpožděný. Takže jsem to udělal takhle, jo, tady, jo, a dělá to krásně, hele, pustím. A drží to. Jo? Běhá furt ten jeden pulzík dokola, krátkej. Držíte tempo docela pěkně. Samozřejmě není to jako když to máte synchronizovaný z jiný volky nebo z něčeho jiného, ale aspoň takhle. Plus teda je důležitý si nastavit latenci na zvukovce tak, aby byla co nejblíže nule, jo, aby tam prostě nedocházelo ke zbytečným latenci na tom audio a tím ke zpožďování tohohle deviceu. Tak, no, zvuk je pochopitelně mono, no, když máte víc kanálů zvukovku, tak si to samozřejmě můžete udělat, jak chcete, lidle libosti. Případně tam nenahrávat jsem puls přímo z té volky, ale jelikož je to její standard, tak jsem to tam nahrál. Můžete si tam dát třeba rimshot nebo nějaký kratičkej sample v patřičných decibelech, alias voltáži, pokud vám to bude volka chytat. Pozor na to, pokud si do tohohle pustíte metronom, tak ten metronom jde zase do obou kanálů a bude to blbnout s tím tempem, s čím jsem tady cvičil asi 10 minut. Takže takhle. Jak vidá, stále to drží, jenom abych předvedl ještě tohle, jo, zmáčknu pauzu, teda respektive stop, ale ne, samozřejmě to neposílá reset, takže to bude pokračovat tam, kde, jo. Pokud co chci resetnout, tak tady dám stop a play a pojede mi to zase od začátku. Ups, teď mi to přeskočilo, krásný. Musíte si dávat pozor, aby vám ani třeba ten kopák, aby šel jenom doleva, nebo všechny ty perkusní zvuky, aby doprava šel vyloženě, jenom ten puls. Jo, jinak vám to bude šaškovat s tím. Znova zkouška. No, takže to synchro jakž takž funguje, můžeme si hrát. Díky, čau.